Vážené spolusestry, vážení spolubratři, vážení podporovatelé a sympatizanti vojenského a špitálního řádu svatého Lazara Jeruzalemského, dámy a pánové. Dovolte mi, abych touto cestou stručně pohovořil o poslání, činnosti a organizační struktuře našeho starobylého řádu. Vojenský a špitální řád svatého Lazara Jeruzalemského je mezinárodním křesťanským rytířským řádem, jehož posláním je charitativní činnost, ochrana křesťanské víry, podpora křesťanů ve svaté zemi. Současný mezinárodní řád je řádem ekumenickým a po vzoru původní spirituality sdružuje křesťany všech vyznání. Vojenský a špitální řád svatého Lazara Jeruzalemského je jednou z nejstarších charitativních organizací působících na světě. Tradice řádu sahá do 11. století, doby křížových výprav, kdy se postupně vytvořilo řádové společenství kolem špitálu svatého Lazara v Jeruzalémě, který sloužil malomocným. Tento špitální charakter si řád udržuje dodnes dlouhodobou podporou leprosárií, hospiců a nemocnic. Řád funguje celosvětově, a to prostřednictvím 44 jurisdikcí v 37 zemích celého světa. Celková členská základna čítá přibližně 5000 členů. Duchovním protektorem řádu je jeho blaženost Josef Apsi, melchický řecko-katolický patriarcha Jeruzaléma, Alexandrie, Antiochie a celého východu. Velmistrem řádu je jeho excelence Francisco de Bourbon Graf, hrabě z Hartenbergu. Mezinárodní řád má své oficiální zastoupení také v České republice. Česká jurisdikce řádu je obchodním rejstříkem řádně registrovaným zapsaným spolkem s přiděleným identifikačním číslem 265-43-974, fungujícím pod názvem Vojenský a špitální řád svatého Lazara Jeruzalemského. Naše jurisdikce v souladu s historickou tradicí řádu organizuje dobrovolnou a neziskovou charitativní činnost. Pomáhá nemocným, trpícím a opuštěným. Svou činnost realizujeme především v rámci České republiky. Současně se ale také podílíme na řadě zahraničních charitativních projektů řádu. Zabýváme se charitativní činností, humanitární a zdravotnickou pomocí. Pomáháme místům postiženým přírodními katastrofami nebo válkou. Zaměřujeme se také na pomoc osobám v terminálním stádiu především onkologických onemocnění, ve spolupráci s odbornými hospici, paliativními odděleními nemocnic a podobně. Svou činností naplňujeme poslání a cíle řádu a udržujeme hlavní principy ekumenického křesťanského rytířství. Za účelem naplňování řádového díla vytváříme pracovní skupiny a zajišťujeme finanční pomoc formou členských příspěvků, veřejných sbírek, získáváním účelových grantů a dotací, pořádáním charitativních koncertů, přijímáním materiálních darů a podobně. Finanční sbírky organizujeme prostřednictvím veřejného řádového transparentního účtu. Veškeré prostředky vybrané v rámci účelových sbírek jsou ze 100% využity pro konkrétní charitativní účel, ke kterému jsou sbírky pořádány. Řád si z těchto prostředků nestrhává žádné transakční ani jiné náklady. Dárci mají prostřednictvím veřejného transparentního účtu možnost vidět, jak je s darovanými prostředky naloženo. Transparentnost je pro nás zásadní pro upevnění důvěry dárců, která je předpokladem pro další spolupráci. Řád organizuje také materiální sbírky. V této oblasti zaznamenáváme v poslední době velký úspěch. Spolupracujeme s řadou významných společností působících na českém trhu. I v této oblasti je pro nás zásadní již zmíněná transparentnost. K jejímuž naplňování využíváme moderní sociální sítě, jako jsou Facebook, Instagram, řádový web a podobně. Tyto moderní komunikační kanály nám umožňují poskytnout dárcům zpětnou vazbu a poděkování za spolupráci. Řádový web www.st-lazarus.cz je pro nás jedním ze základních komunikačních kanálů a na našem webu jsou odkazy
na další sociální sítě, které řád využívá. Mezinárodní webové stránky řádu jsou podobné www.st-lazarus.net. Dovolte mi, abych také pohovořil o organizační struktuře české jurisdikce řádu. Vojenský a špitální řád svatého Lazara Jeruzalemského působí na území celé České republiky. Aktuální členská základna čítá 105 členů a je tvořena ženami, muži a duchovními. Členové jsou zařazováni dle svého trvalého bydliště do jednotlivých komend, kterých máme v současné době celkem 9. Jsou jimi Pražská komenda svatého Prokopa, Pražská komenda svaté Anežky České, Karlovarská komenda archanděla Rafaela, Královéhradecká komenda svaté Zdislavy, Českobudějovická komenda svatého Jana Křtitele, Plzeňská komenda blahoslaveného Žerarda, Brněnská komenda svatých Petra a Pavla, Ostravsko-Olomoucká komenda svatých Cyrila a Metoděje a na závěr Prostějovská komenda svatého Jana Sarkandra. V čele každé komendy stojí velitel, který koordinuje a organizuje činnost dané komendy, odpovídá za její fungování a její členy. Velitelé jsou odpovědní výkonným orgánům spolku. Na výběr členské základny klademe velký zřetel. Členství není nárokovatelné, potenciálním členům je členství nabízeno, tak, aby si řád zachoval svou čest a vážnost. Každý adept navržený na členství musí být praktikujícím křesťanem starším 21 let. Musí být zdravé mysli a takového zajištění a postavení, jež jí nebo jemu umožňuje žít poctivě a plně a svobodně plnit a zvládat všechny povinnosti člena. Pro řádný vstup do řádu musí každý adept na členství absolvovat 2letý postulát. V rámci postulátu adept prokazuje důvodnost pro své následné přijetí do řádu. Seznamuje se s organizací řádu, vybírá si a zapojuje se do konkrétní řádové činnosti, které se bude v rámci svého případného členství věnovat. Důraz je také kladen na spirituální rozvoj a adept na členství se účastní řádových akcí. Na konci postulátu je na úrovni výkonného orgánu řádu rozhodnuto o řádném přijetí postulantky nebo postulanta do řádu. Přijetím postulantky nebo postulanta do řádu se stává řádnou členkou, řádným členem. Proces přijímání nových členů a povyšování těch stávajících probíhá prostřednictvím investitury. Investitura je ceremoniálním aktem přijímání nových členů a povyšování stávajících, který je součástí mše svaté. Investitury organizujeme přibližně každé 2 roky a mohou se jich účastnit členové všech zahraničních jurisdikcí řádu. Řád v současné době významně spolupracuje s několika hospici. S hospicem Štrasburg v Praze, jehož zakladatelem byl dlouholetý člen řádu. Řád dále spolupracuje s hospicem Rehoz v Nejtku u Karlových Varů, dále spolupracuje s hospicem svatého Lazara v Plzni a s oddělením paliativní péče nemocnice svatého Karla Boromejského v Praze. Hlavními patrony řádu jsou svatý Lazar, symbolizovaný zelenou barvou, barvou naděje. Patronem malomocných a leprosárí. Dále Matka Boží Panna Marie, symbolizovaná bílou barvou, barvou čistoty. Tímto vám chci poděkovat za pozornost a dovolte mi, abych se s vámi rozloučil naším řádovým pozdravem. Atavis et armis, s předky a zbraněmi. Děkuji za pozornost.